Nejbližší je mi Jiří Dinsmír. Nejbližší je mi Karel Schwarzenberg. Nejbližší je mi Táňa Fischerová. Ale. Nejbližší je mi Vladimír Franc. Ale. Nejbližší je mi paní Rojtová. Ale. Liší se. Ale v jednom jsou si podobní jako vejce vejci. Chci občanského kandidáta. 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 Ve sněmovně je 200 křesel. Není tam nejdůležitější být první. Stačí překročit 5%. Ale v pátek a sobotu vítěz bere vše. Nechci nakonec volit mezi pohromou a katastrofou. Nechci nakonec volit mezi českým uhlím a ruskou ropou. Nechci volit mezi losnou a mažňákem. Nechci volit mezi intolerancí a nevýrazností. Nechci nakonec volit mezi zeleným a fišerem. Výhra může jenom jeden! Je-li vám vyšší Jiří Dinsmír, tak jako mě, dejte mu svůj hlas. Je-li vám vyšší Karel Schwarzenberg, dejte mu svůj hlas. Volme ty kandidáty, kteří mají reálnou šanci na postup a víru v druhém kole. Volme zodpovědně.